Malíř Josef Odrážka začal svou uměleckou cestu už od svých útlých mladých let. Vystudoval střední uměleckou školu a vždy zůstal věrný svému oboru. Pracoval jako grafik, učitel a umění se věnuje dodnes. Jsem tady v Opavě, v této báječné galerii, jsem udělal takovou menší výstavu, která je takovým výřezem, je to malý sižet té tvorby a je to taková předzvěst před další velkou výstavou, kterou teda chystám snad do 2 let ve velké galerii, kde teda bych chtěl představit celý cyklus obrazů, grafik, kreseb a na fotografiích demonstrovat realizace, které jsem za poslední léta dělal. Pan Odrážka měl svou první velkou výstavu v Domě umění v Opavě a po několika letech se do Opavy opět vrátil a vystavoval v galerii Hřivnáč. A právě proto název Návraty do Opavy. Zde jsou k vidění věci, které ještě vlastně nikdy nebyly prezentovány na velké výstavě, to jsou ty pohádky. Je to cyklus olejových obrazů, pak jedna tempera, živá voda, barevné kresby, vesměs jsou to originály, portrét mladého myslivce a několik teda kombinovaných technik. Inspiraci nacházel v sociálních a civilizačních tématech typických pro ostravské prostředí, avšak dnes je jeho hlavní inspirací příroda. Všechno je živá příroda, rostliny, stromy, lidé, zvířata, všechno je živé a příroda je tak mohutná, voda, že jo, jako je tráva, to je obrovská věc, jak to roste. No a samozřejmě i ti živočichové, jo, mezi které se počítáme my lidé, takže to je prostě nevyčerpatelná studnice, inspirace a stvárnění pro všechny generace minulé, současné i budoucí. Pan Odrážka nebere výstavy jen z hlediska propagace svých krásných děl. Je to taky o setkávání, lidi se sejdou, když chtějí a mají teda jako tu motivaci, tak se sejdou a já tady mám třeba studentky, seniorky z našeho kroužku výtvarného. Když někdo si koupí ten obraz, takže ten z toho bude mít radost. Teď další radost je to, že to pomůže tomu děťátku, které to potřebuje a samozřejmě ta největší radost je moje, že se to takhle jako podařilo a že to přináší užitek a ještě taky radost toho dílka. Na výstavu dorazila mimo jiné i jedna z žákyň pana Odrážky, která na jeho kurzy dochází již několik let. Pan Odrážka nás vede již 5. rok v kurzu kreslení nebo výtvarné výchovy. Učil nás malbu, grafiku, mozaiku. Za jeho pomoci jsme vytvářeli my amatéři opravdu pěkná díla a dokonce jsme měli již 3 úspěšné výstavy. Naši známí velice se diví, že jsme tak šikovné, ale je to pomocí našeho pana Odrážky, protože on nám opravdu poradí, zasáhne do té malby nebo do toho díla. Máme ho moc rádi. Jak znám dlouho pana Odrážku i jeho tvorbu, tak prostě je to velice přirozené, je to velice, zapadá to prostě do těch nových prostor a přináší to hodně, hodně zážitků, nových zážitků. Nějak jsme se dali dohromady při společných realizacích. Když on něco navrhoval a já jsem mu to většinou realizoval v materiále, ať to byly nějaké nápisy nebo svítidla, taková ta umělecko-řemeslná tvorba. Pan Odrážka má různé formy stvárnění svých myšlenek, od čar, kterými se někde inspiroval, po kubky Sena až po pohádkové motivy a je vidět, že svým uměním žije a že tvoří rád.